Do jižních Čech míří na servis stovky vidlic a tlumičů z celé republiky. Opružené vidlice a zadní tlumiče patří velmi složitým součástkám jízdních kol. Nepravidelný servis i neodborné zásahy. To jsou podle mechaniků dva nejčastější důvody předčasného poškození těchto drahých komponentů. Například pod rukama techniků projdou v autorizovaném FOX servisním centru v Písku stovky vidlic a tlumičů ročně. Nejčastější problémy jsou, že vidlice přestává fungovat jak zavírání, začínají se vydírat komponenty jak nohy, tak futra. Všechno je to otázka zanedbaného servisu, používání tlakové vody, což jsou všechno věci, které jsou označené v záručních listech jako nepřípustné. To je zanedbaná údržba. Jo, vyvalí se to poslední těsnění, ta prachovka, tohle ta věcička stojí nějakých 2800 Kč. Kvapka je smrt pro všechny komponenty. Máme tu vidlice, které se vrací do servisu třeba už po šestý, po sedmý, jsou starý 10 let a uživatel je s nima spokojený, nejsou vydřený. Máme tady taky vidlice, které jsou po závodní sezóně a jsou zralý do popelnice, protože mají vydřený nohy, vydřený patrony. Takže jak často ideální teda ten servis provádí? Buď 150 hodin, což u většiny lidí obnáší rok ježdění. Kdo jezdí drsný závody, určitě častější servis, kdo jezdí na pivko, na výšku, jen tak v klidu, v pohodě, když je hezký počasí, tak to stačí třeba za rok a půl. Musel jsem úplně na doraz a tím jsme dojezdili. Co všechno musí ten člověk, který to chce k vám poslat do servisu, do autorizovaného servisu FOX, co je potřeba udělat, než to pošle? Vidlice sundat, umejt, zabalit, přiložit průvodní dopis. Hlavně průvodní dopis. Každý den se stane, že z 20 vidlic, které přijdou do servisu, jedna, dvě nemají vůbec průvodní dopis. Nedodají lidi telefon, pak se čeká, až ten dotyčnej zavolá, už mohl dávno jezdit. Mechanik není jasnovidec, aby vyndal z bedny vidlici a řekl, ha, asi jich to zrepaslo. Je třeba hlavně ten dopis, co na tom chci, co je za problém, a pak je už na to mechaniku, aby to vyřešil. Prostě něco, s čím bych se s tím člověkem mohl spojit a zeptat se ho, hele Franto, co s tím chceš udělat. Dneska je představa těch lidí, že si spoustu věcí doma různý kutilové opraví sami, ale většinou to není pravda, protože dneska už ty tlumiče jsou plněný dusíkem, dusíkovou plničkou, kterou dneska doma nikdo nemá. Na opravu patron do vidlic je potřeba vakuová pumpa, která z nich vysaje vzduch a pak natlakuje olejem a většinou to dopadne tak, že vidlici rozebranou pošlou k nám a zbytečně prostě koupí těsnění, které pak budou platit znova takovýhle zbytečné investice, které by u toho autorizovaného servisu odpadly. Třeba někdo si řekne na internetu nějaký video, jak to tam dělají? Většina těch lidí, kteří se pohybují po těch bike forech, 80-90% lidí někde slyšelo, někde vidělo, ale nikdy nedělalo. Většinou to dopadne tak, že poškodí drahý díl, rozbijou něco, co už se třeba ani nedá sehnat a pak se hrozně diví, že rozbili vidlici za 20 tisíc. Nedoporučuji domácí servis improvizovaný, lepší to poslat jeden, který to umí. Ze sídla společnosti Cyklošvec, tedy z Písku, Tomáš Ouředník.